občas potřebujeme rychle najít kurzor a nebo chceme směřovat pozornost. Ve Windows nám s tím může pomoci sada nástrojů PowerToys, kterou potřebujete mít v poslední verzi. Odkaz na stažení poslední verze je v popisu videa. Když máte PowerToys spuštěné, tak stačí jenom dvakrát po sobě stisknout levou klávesu Ctrl, a kurzor se takhle hezky zdůrazní, je takové světlo, které tam zůstává, i když s kurzorem pohybujete. Můžete to opět zrušit stiskem klávesy Control, nebo se to zruší po chvilce samo, nebo kliknutím, a nebo klávesou Escape.